co se to tady děje? Kluci jsou na hlídce, tak to je pak jasné. Leve, vypadá, že bych chtěl krosíček. Já se ti povinu, už je tady mám pro tebe jednu speciální. Upozornění, jakože tam dělá to tygřisko. Leve, vypadá, že bych chtěl krosíček. No, tak tady mi to moc nerajcuje. Kolik mám dohled? 480? Práško, pomůž mi tady, ne, jenom posnaj pikovat. Jej, kluci jsou na hlídce, tak to je pak jasné. Tamej dobrý gamer tady, no. Hezká pozice, VG. Hezká. Povedla se. My... Kamo, kde je? Jo, tamhle je. To se vyplatilo ho spotnout. Rekrál, dobrý den. Ok. Jo, ona mi tam přijela i ta hvězda. Vivu. To jsem 91 na Chiefovi, to máš se kuči. Já, actually to, já jsem měl jako hrozný start, ale začalo se mi dařit, no, takže jsem teďka plus 8, asi dobrý. Nemá to nároky jako Chief, ale moje bitvy jsou fakt napít. Moc jsem jí chtěl. Unučko. No jo, Emendo. Jak pila dneska, jak pila. Tak pomé, jednu dobrou hru. Dement, no. Co se to tady děje? Co se to tady děje? Hlavně jako doporučuju nepodcenit tady ten spotovací setup, protože ten tank vlastně ve všem je to OK. A kámo, tady to z toho dělá úplně zabijáka, jakmile máš pak prostor, tak to je boží. To je jakoby no joke. To je CVS, je to hrot, no? Myši. To bych neměl dělat. Ale prošlo mi to. Ale tak jako je rozdíl, když si to beru na spotovací mapy, kde nejsou lighti, nebo je jedno LTGčko, který mělo životnost 30 vteřin.
Chápeme se. Na 140 bych si to nevzal, no. Ale jako baťák, futur, musíme si jako všichni uvědomit, že to byly tanky, s kterými se jako primárně dřív spotovalo. Jasně, ta doba už je malinko pryč. Bojím, co tady čeká za bubáka. Jako v podstatě je to stejný jak burák, no, akorát ten má fakt problém, no. A? Pif, paf, puf. Moment, bráško. Hned se ti pověnuju, ještě tady mám pro tebe jednu speciální. Ještě jsem armorovaná bestie. To byl příjemný rohlík. Ale ne, já bych ti potřeboval dát amorek, brácho, co? Tak nic. Tak nič. Thank you.